Také jste slyšeli, že se používají u počítače brýle blokující modré světlo. Tak pokud ty brýle jsou takhle čiré, tak je jedno, od jaké jsou značky. Měřili jsme tady úplně všechno. Měli jsme tady Carl Zeiss, měli jsme tady Essilor, měli jsme tady všechny. Takže o značky si nepište, jestli ty blokují nebo ty neblokují. Jakmile ty čočky jsou čiré, jakmile mají sice, že blokují filtr modrý, ale přitom jsou čiré ty brýle, tak ta čočka je čirá. Tak čirá čočka nemůže blokovat modrou. Může blokovat modrou, ale ty brýle už by vypadaly takhle. Už by byly žluté. Jenže my nechceme blokovat všechny modré vlnové délky. My bychom potřebovali blokovat něco kolem 450 nanometrů, protože to je harmful blue light oblast, kterou vysílají monitory. Protože monitory vyzařují modrou, zelenou a červenou. A ten modrý pík bychom potřebovali snížit. Ale to je jednodušší ho snížit softwarovým filtrem. Třeba Efflux, nebo Twilight, nebo Iris. To je jedno, který softwarový filtr, ale tím je, to je účinnější, protože my potřebujeme modrou a azurovou vlnovou délku dostávat od slunce. To znamená, i přes čiré brýle potřebujeme, aby procházely. A je úplně jedno, od jaké jsou značky, protože vždycky tu modrou propustí. Ať jsou to tyto, nebo tyto. Vždycky tam ta modrá propustí. Aby nepropustili, tak byste museli mít nádech takhle do žlutá, jenže ono to neodfiltruje jenom modrou z toho monitoru, ale zároveň ze světla, které máte v práci, které obsahuje azurové vlnové délky, to je barva, která je mezi modrou a zelenou, a to potřebujeme. Jenže když bychom měli takovéhle brýle, tak odfiltrujeme i azurovou. A to nechceme. My tu azurovou přes den potřebujeme, protože ona nám ukotvuje cirkadiální rytmus. To znamená, ani ve dne se nepoužívají oranžové, ty se používají až večer. Protože my potřebujeme sice večer odfiltrovat azurovou, ale přes den ji potřebujeme. Přes den je velmi důležitá. Takže mnohem lepší, než používat brýle k počítači, které blokují modrou, oni blokují, ale fialovou. Fialovou, která tady nám někdo poslal, ale oni si dělali měření na Masarykově univerzitě. Ano, ale tady je to vidět. V jako violet, tak to je tato energie, a blue jako modrá je tato energie. Jenže když se podíváme na tu křivku, tak vidíte, že to blokuje violet, ale monitory vyzařují 450 nanometrů, a 450 nanometrů je tady ta čára, to znamená, blokuje to 12%. Nemůže se o tom mluvit jako o brýlích, které blokují modrou, protože aby se dalo mluvit o tom, že to blokuje modrou, muselo by to blokovat třeba aspoň 50%. 12% se nepočítá. Takže mnohem jednodušší než brýle, tak je softwarový filtr, Efflux, Twilight, Iris, a až večer blokovat oranžovými brýlemi, pokud jdete ve městě, používáte MHD nebo jdete se psem, a červené brýle, které odfiltrují nejenom modrou, ale zároveň i zelenou, protože ani zelenou, ani modrou v noci 90 minut před spaním bychom neměli dostávat do organismu, do oka, protože potřebujeme, aby se to blokovalo, aby jsme měli přirozenou hladinu melatoninu. Takže v noci spěte a ve tmě. A přes den buďte hodně na slunci.